Tak, tady to uznáme z 90. let a z přelomu tisíciletí. Vítáme v 10 zhruba letech Petra Žaludka zpátky na trati a těšíme se na shledání v cíli. S tímto unikátním vozem Renault Maxi, který tady byl ojedinělý dlouhá léta. Tak, další úst na startovní rampě. Thank you.
Třeba tady projel potryb. Mm-hmm.